budově hotelu za kruhákem v Dejvicích. Bylo to ostřejší, než si myslíš. Před hotelem stojí a jen tak startku hulí. V hlavě má bordel a něco před lidmi tají. Srdce ho asi bolí a brzy si ho vyléčí. V kapse má kvér, bohužel. Hotel je jeho lék. Po hotelu kráčí, úsměv rizí na tváři. Recepční ho láká, poklidně se blíží. Kudlu jí pak do břicha vrazí a při pohledu do jejich očí spásu svou vrah nachází a kvér svůj v tom tasí. Do lidí svůj zásobník vyprázdní a v krvavé lázni se hosté zmítají. Psychotickému opojení plní patra plná lidí. Kdo ta zvěrstva zastaví? Strach se dere chodbou, s cigárem vrah však v klidu odchází. V hlavě už má klid a za ním zbyla jen smrt. Ten chlap je prostě ostřejší, než si myslíš.